dieťa kvetok, spájam sa s inými svetmi. Kde ľudí nahrádzujem kvetmi. Ja v týchto svetoch spájam sa sama so sebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. A tvoje vzdychy menia sa na vzdychy moje. V hlave už počujem zas iba včelie roje. A v tejto chvíli spájam sa sama so sebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Kto vlastne uverí? Kto vlastne uverí? Kto vlastne uverí? Kto vlastne uverí? Vlastne uverí tie moje tajné svety. Kto vlastne uverí tie moje tajné svety. Kto vlastne uverí tie moje tajné svety. Veď je tak jednoduché vytrhať všetky kvety. Veď je tak jednoduché vytrhať všetky kvety. Som dieťa kvetov, spájam sa s inými svetmi. Kde ľudí nahrádzujem, nahrádzujem kvetmi. Ja v týchto svetoch spájam sa sama so sebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Stávam sa každým druhým, stávam sa aj tebou. Kto vlastne uverí? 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 Tie moje tajné svety. Kto vlastne uverí? Tie moje tajné svety. Kto vlastne uverí? Tie moje tajné svety. Veď je tak jednoduché vytrhať všetky kvety. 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 Takže ahoj, všechny vás zdravíme z kyjovských zkušeben. Dneska tady máme kapelu Evolet. Ahoj, zdravím vás. První otázka bude určitě mířit k Evě. Evo, chtěla jsem se zeptat, kdy se o tebe vůbec zrodila myšlenka? Jo, vlastně jo, jakože bude s tebe písničkářka. Kde se to v tobě vzalo? No, to se zrodilo prostě v mojich 14, keď jsem dostala gitaru do ruky a místo toho, aby jsem hrála to, čo mi povedal otec, čo bolo, opäť nám spadla do kola, tak sa začali rojiť v hlave texty, no, sami ho nejak tak začali ma napadať texty. Takže a rovnou, akože už to boli texty, nebolo to, že by si třeba psala básničky a pak z toho výsledky? To tiež, oni najskôr boli nejaké myšlienky, básničky a tá gitara vlastne, nejak ten zvuk tej gitary podporil to, že tie texty boli nejaké celistvejšie, nejak dávalo zmysel. Jasně. Aspoň mě. A kdy jsi dělala první své vystoupení? Jako tak to sama za sebe. Jakože Eva. Prvníkrát jsme hrali, nebyla jsem úplně sama, hrali jsme na vernisáži ještě s bývalým gitaristom a harmonikárom a bylo také folkovejšie na vernisáži kamarádky Barbory Chlastákovej, která má jinak super obrazy. Takže to bylo také prvé, myslím, no. A to bylo ještě pořád na Slovensku. Protože ne, to bylo v Brně. Už v Brně, protože chtěla jsem říct, ale to určitě všichni poznali, že jsi ze Slovenska. Takže začala s tímto až v Brně, nebo jsi přestěhovala jako už jako ta puberťačka 14 let. Až v Brně, ale já jsem si teda zvědomila, že v tom mám trošku už chaos, jo. Ale že úplně jako vystupeně, ale to bylo také, to bylo jako s kapelou, ale tam vlastně my jsme hráli nějaké ich texty, takže to bylo taká nějaký první hudobný pokus, protože já jsem se tam jako textárka nepresadzovala v té první kapele. Jasný. A to byly také anglické texty, takže jako také to svoje prvé vystoupení spovažujem. Takže první vystoupení jsi měla už s tou kapelou. Ano. Nespívala jsi někdy jako sama ty a kytara. Nebylo to tak nikdy. V obývačce. Jasně. Ty píšeš i texty. Vás. Oni jsou hodně, co jsem tak slyšela, tak je to hodně niterní, hodně takové osobní. Já si vlastně nedokážu představit to, že to, co cítím, napíšu do té písničky a teď to slyší jako spoustu lidí. Nevadí ti to určitým způsobem, že je to hodně takový jako zásah
do tebe samotné. Do soukromí, ano. Veliký. Já to berem tak, že si myslím, že veľa lidí se může cítit podobně. Jako, není to vždycky úplně příjemné, ale hudbu považujem za něco, čím se dá ta emoce předávat. A dokonca si myslím, že to může někomu pomoct. Respektive mám zkušenost, že když já počúvám texty svojich oblúbencov, tak mi to vlastně pomůže, že ten člověk se cítí rovnako jako já. A na to to tak nějak myslím, aj keď vím, že někdo nemusí se s tím stotožnit úplně každý, ale cítím to tak, že keď se s tím někdo stotožní, tak to může pomoct. A na to myslím, keď to jako je to zpívám. Já tady mám napsané, jestli je to pro tebe třeba nějaká forma terapie. Víš, jako, že se z toho vypíšeš ze steku, ze zloby, ze smutku, ze všeho. To je taká tiež zaujímavá otázka, lebo je pravda, že keď ty texty píšem, tak väčšinou akože je to fakt z nejakých negatívnych emócií. Akože asi sa mi nestalo, že by som niečo zložila z pozitívnej emócie, bohužiaľ. Možno by chalani chceli, ale nedarí sa to. Zeptáme si. Áno, áno. Ale je to taký zvláštne, lebo keď to človek spieva, tak sa vlastne, tak sa v tom furt tak ako nimrá trošku, že sa vracia do toho pocitu. Takže ja furt tak jako váham, či je to ta terapia, alebo nie. Ale asi áno, asi to nejakým spôsobom pomáha. Úplně obyčajný, jsem úplně obyčajný.
nejsem úplně obyčajná člověk. Made in Europe, láska made in China. Člověk made in Europe, láska made in China. Teď teda, když tady sedí i kluci, pracovně jsem si vás nazvala Eva a její chlapci. Laura a její tygři. Jsem spíš myslela to Helena a její chlapci, ten 1790. To je francouzské, že jo? Ano, ano. Jak jste se spolu tak dali dohromady? Vy spolu hrajete, pokud teda Benzo nekecá, od roku 2019, takže dva roky nějaké. No to bylo tak, že já jsem, když jsem vydávala CDčko, tak se ta kapela dala dohromady nějak tak umelo trošku, že se prostě povedalo, natočí se CDčko v této zostave. A potom nějaké lidé odpadli, konkrétně bubeník a basák, a já jsem dostala tuto na Ondru třeba z kontakt přímo od Muchy, vo vlaku jsme se stretli a jsem se pýtala, či nepozná jako basáka. Tak, tak to je jeden kontakt. Tuto s Olivou jsme se poznali už dlhšiu dobu a stretli jsme se na koncertě v kapeli Bombardák. Skvělá kapela. Tam se dávají dohromady hudebníci. Jsme poznali, že máme podobný vzkus. Zacvaklo to, jako správně. Toník, ten vlastně dlhodobo už ten fungoval. Tam jsme nějak tak už na sebe narazili předtím, takže on se mnou hrával, a i když jsem hrál iba na gitare, a on mi tam robil nějaké efekty. A s Martinem se tiež vlastně poznali a toho jsem tak nějak velmi oficiálně pozvala na jedno hraně vianočné, lebo jsem nemala představu o nějakom gitaristovi a o to, že Toník by robil nějaké efekty. Takže toho jsem prostě oficiálně v čajovní pozvala do účinkování a on pozvání přijal. Takže, takže tak nějak. A kluci, jak se vám hraje? Evě, právě pro mě s váma dobře, když máš čtyři chlapy to za zádama, když uhlídají. A vy co? Jak se vám to? Chtěli byste, aby zpívala trošku ty veselější písničky, jak už tady naznačila, že možná byste chtěli, aby to bylo trošku říznější? Ale já si myslím, že do toho my asi jako nemluvíme, jako co to píše. Ani nemůžete, ne? Do textu určitě ne, jako. Do textu ne. A hudbu, ty teda si vyloženě texty děláš ty, Evo, a hudbu... Kdo je takový hlavní tvůrce? Hudbu asi zpracováváme společně. Dohromady všichni. Většinou je to tak, že já donesem nějaké jako, ty hudobné nápady moje, to povím na rovinu, jsou velmi jednoduché a vlastně většinou se jich snažíme nějak rozpracovat, takže já chaladom povím, no tak pojďme si většinou robit, je to iba jeden akord. To nestačí. My to většinou rozšíříme na dva. A oni to většinou rozšíříme. Já jsem říkala, že stačí třeba i tři. A už no a dva. Máme nějakou sedmiminutovou písničku, to má jediný akord. To jsme dneska nehráli, ale to máme docela rádi. To je dobrý. A první vznikne ten text a uděláš ten text a jeden akord a pustíš klukům jako la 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 la. Zatím to tak je, no, že má napadne nějaký hudobný nápad a zaznamenám si to většinou, v té chvíli se snažím a potom to prostě, to je velmi těžké to přinést na tu zkoušku, lebo cítím jako ten pocit, že ježišmarja, to je tak kravina, co mi já to povedě. Ale tak nějak to funguje, no, že člověk musí to překonat. A je to pravda, kluci? Když řeknete, hej, to je fakt kravina, tak řekne, jo, kluci, máte pravdu, nebo si prosazuje. Jak kdy? Ne, my to máme tak, že vlastně všechno uděláme, je to jako super, a pak Eva přijde a řekne, že to chce jako úplně předělat. Jako, takže my to častokrát tak pořád vlastně předěláváme ty věci. A to by byla jako ženskou vlastnost, toto teda. Že to tak, že někdy máme, víš.
Takže to vlastně fakt řekne, že to je kravina, ne my, že? No vlastně, vlastně. A tak ona to dělá diplomaticky, že nás nechá se vyřádit a pak řekne, že jo, jo, já jsem si to jako rozmyslela, je to dobrý, jako... ale udělejme to jinak. Kdo si hraje nezlobí, tak takticky na to jde. Všetkým príde smutnejšie, keď si sama. Všetkým príde smutnejšie, keď si sám. Netvár sa už prosím, ako ľadová dáma. Ja moc dobre poznám, kedy si rozhodená. Hľadáš tých pravých medzi stopármi na ceste, pochop najskôr, že si z iného cesta snívaš o svate bielej nebeste. Chceš veriť vešticiam z malého mesta, veríš na znamenia spriaznené duše, kde to bol blíženie. Ja nechápem, že znova ušiel, že znova ušiel. Ja moc dobre poznám, kedy si rozhodená. V noci tajne ticho, riadok poriadku. Vyberáš fiktívnym deťom fiktívne mená. Vyberáš fiktívnym deťom fiktívne mená. Vyberáš fiktívnym deťom fiktívne mená. Hľadáš tých pravých medzi stopármi na ceste, pochop najskôr, že sú z iného cesta. Snívaš o svadbe bielej neveste, chceš veriť vešticiam z malého mesta. Veríš na znamenia spriaznené duše, veď to bol blíženie. Že znova ušiel, že znova ušiel, že znova ušiel, že znova ušiel, rozhodená, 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 rozhodená. Vy jste v roce 2019 vydali CDčko, jmenuje se Nevím jak, tak mi pořádáte. To je vlastně jako eponymné album, co znamená, že se volá rovnako jako kapela, čiže to Evolet. Co vůbec znamená ten název? Evolet? To je moja prezivka z bývalého vzťahu, že mi tak hovoril. A já jsem, my jsme mali jakože kapelu nějakou spolu a potom jsem se chcela osamostatnit a nějak jsem měla tu prezivku a nějak tak to. Jo, tak už to zůstalo to tak nějak. A jak dlouho jste na tom albu pracovali, na tom CDčku? Na tom albume teda já jsem pracovala ještě jakože s tou starou kapelou, jak jsem hovorila, že se to tak... A to bylo rychle, to byl velmi rychlý proces, to bylo... Toniku? Prostě pol roka to trvalo? Asi jo. Šlo to rychle, no. Bylo to pod tlakem. No, bylo to pod tlakem, to je pravda, ale... To... A když to bylo pod tlakem, jste s tím spokojení? Ale, jakože hej, hej. Já jsem měla vlastně producenta Martina Kišperského, toho CDčka, a ten tlak byl vlastně on, že jo, který jako to tlačil a musíme to nějak dokončit, protože to byl nějaký jeho projekt a už to chceme dokončené. Takže jako byla to dobrá, zaujímavá zkušenost a... Myslím si, že je dobré mať producenta, že to tak nějak zase tomu dá nějaký jiný pohled ten člověk a jiné nápady. Jasně. Takže dobrá zkušenost. Odehráli jste spolu nějaké koncerty? Ne. Zatím ještě fakt ne, fakt ne. Já to beru tak, že víš co, jako teď už rok je to takové, jaké je, tak jestli jste vůbec měli šanci... Je pravda, že my vlastně jsme byli spolu krátko a potom vypukla korona, ale nějaké boli, no. A to nebylo jich moc. Ne, tak jeden, dva, tři, dalo by se tři veřejí. Vela zkušok a vela koncertů.
zkoušky jsou důležité. Pekárně, ale hráli jsme vlastně v pekárně staré, v Brně jsme mali, a potom jsme mali... Řekni takový ty highlighty jako ze světa a tak. Ze světa. Vánoční trhy v Brně. Vánoční trhy v Brně, to je jeden highlight. Ale už jsme hráli aj stream. Tak tam bylo docela dost lidí, ne? Tam bývá hodně, tak no, jste měli širokou škálu posluchačů. Ale čekají u nás koncerty, verím tomu, že to vidíte. Chtěla jsem se vlastně zeptat, aha, ale když už to načala, tak klidně, co máte v plánu? Mm-hmm. Takže, pamatáme si to? Boskovice. Mali bychom hrát na festival v Boskovicích, yeah, a potom nás čeká festival Jimramov. Takže to jsou také dva momentálně. Takže to většinou festiáky, to jsou asi nějaké menší. Já je třeba neznám, omlouvám se, že neznám, ale nevím vůbec, o co jde. A vám jsou bližší spíš tady ty festiáky a celkově jakože takové open hraní než kluby? No my ještě nevíme. Ale pocitově, víš, jako čemu ty se, nebo vy se spíš přikláníte? Jako já jsem na nějakých festivalů hrala, je to určitě, je to jako prostě je to strašně rozdělané, ten klub je intimnější. A ten festiák to je také, že člověk je tak, já to teda mám ráda, že když už hrám na festiáku, tak tam strávím aj nějaký čas, takže je to skoro také, že člověk je zřitý s tím a užívá si to zase jiným štýlom. To klubové je také zase také jako jednorázové, intenzivné. Nevím. Takže v zimě většinou jako se hraje v klubech, že jo? Jasně. Takže on se to tak střídá. A třeba na konci zimy už se jako na ty festiách fakt jako těším, že bude teplo a bude hezky prostě a bude tam spousta lidí a tak. A potom zase na konci léta si říkám, nějaký klub jako by byl super. Takže u mě se to tak jako přelívá, no. Nevím, jak to máte vy, ale... Myslíš jako hraní v Evolet? Jo. Celkovo. Já se teď těším úplně na cokoliv, kde budou lidi, takže... To je, no, teda si to... Hraně na festě jako ještě posobí jako sci-fi stále, tak trošku. Proto možná bude sci-fi, pokud si to povolí. tak to možná tak dopadne. Tak budeme muset být v takých těch bublinách, tak to bude sranda. To by bylo by dobré. A vy hrajete kluci ještě v nějakých jiných projektech? Nebo toto je Evolet je jediné, co kde hrajete? No tak já mám svůj jako projekt, který se jmenuje TV, což je takový elektrofolkový písničkářství. A jinak tady teda, pak je toho asi víc, třeba tady Martin, asi, nebo tak. No já hraju ještě v Chunky Show, v Ukulele Orchestra jako Brno. Mm-hmm. Teď jsme za korony udělali takovou kuchyňskou kapelu ještě s Jirkou Topolem Novotným a s Honzou Leichmanem. To se jmenuje Lakrato, teď jsme dělali nějakou píseň k takový akci kolem Bečvě. A ještě v divadle Druhý pád, v podstatě tam na nějaký kabarety, co hrajem, dávám dohromady kapelu. Takže toho máte povíc. A můžu se zeptat, čím se živíte normálně? Jak to stíháte vůbec? Jak často zkoušíte, když máte i víc projektů, jak to všechno skloubíte dohromady? Tak je to náročné. No. Tak já mám normální práci, já dělám takzvaný dopravní psycholožku v dopravním podniku. Dopravní. To spočívá v čem? To je jako úplně odbočím, ale v čem to spočívá? Jakože se někdo zhroutí fakt té pokuty a dopravní psycholog Eva, tak. Je to trénink šoférov pro řidiče. A za prvé ich testujeme na začátku, či to vůbec můžu robiť. A potom je tam nějaká podpora v podstatě, takže nějaké psychologické. To jenom tak odpočka, no, je to mimo, tak ale jasné. A zdravím, keby se taky řidič díval. A jinak, no ještě mám okrem toho syna, takže ono to prostě... Ale nějak to... My to asi všetci bereme jako koníček, že se od toho nějak prostě uvolníme. A je to... Někdo chodí do posilovny. No, někdo do zkušebny. Takže je to taková zábava pro nás. Aspoň pro mě teda. Těba to živí. Teď výborně. Kdo vlastně rozhoduje, jsme to my,
život sám. Já jsem se zastavila, konečně už nehledám. Aj tak ma stále děsí kolobek událostí. Držím za chvost a viem, že jednoho dňa ho pustím. Snáď chytí ho hneď niekto iný, ľahká prihrávka v basketbale. A odpustí si zas tie svoje viny a dokáže, že plinieme neustále. Vlastně rozhoduje, jsme tu my, či život sám. Já jsem se zastavila, konečně už nehledám. Já jsem se zastavila, konečně. Co vnímáte jako za tu dobu, co spolu hrajete, což je poměrně krátká doba, tak vnímáte nějaký posun, myslím, v tvorbě a celkově v této sestavě, jak hrajete, jestli vnímáte nějaký posun? Nebo něco třeba, co se vám povedlo, nebo nějaký úspěch za ty dva roky? To bychom si asi řekli, až jako natočíme to druhý album, si myslím. Tam jako potom se jako tam můžeme mrknout a říct si, jo, tak jakoby jde to tímhle směrem, nebo nějak se to posouvá dál, ale teďka v podstatě jako máme co dělat, abychom něco jako naskoušeli a moc jsme toho neodehráli, takže se to asi nedá takhle úplně jako, musím jako zhodnotit. A takže jo, tak dali jsme se dohromady, jsme se toho jako nepoznali, takže já vnímám posun v tom, že se zlepšuje komunikace a už se, jo, ono je to prostě ta kapela je o tom, že se poznávám jako osobnostně podle mě a vlastně, já třeba mám někdy problém sdělit, co přesně chcem, ale někdy to ani nevím, to už kluci naznačili. takže si myslím, že to je o tom, že... To že pak já... kluci poznají v textu písničky. No. Ono to mělo být pomalej. Jo, aha. Takže možná toto je ten posun v tom, že takže vlastně se pořád vlastně ještě zžíváte. V podstatě, ano. Já to tak teda cítím, no, že to tak je. A vydávali jsme společně klip, to byl taky vlastně i klip. Ten je vlastně měsíc zpátky. K pesničke Bábika, ale tam to bylo vysloveně o mě a gitare, já jsem tak nějak jakože cítila a chcela.
aby to bylo taky intimné. Ale vy tam kluci sedíte. Já jsem Já když jsem se na ten dívala, tak jsem viděla a říkám, aha, tak to bude asi ta kapela. A teď, jak jsem vás viděla, říkám, ty jo, fakt to byli asi oni. Tak mě to jako, když jsem ten klip viděla, tak mě to cvaklo, že ač blondýna, tak odbarvená, tak jsem si říkala, aha, tak to bude asi kapela. Bylo to tak. Jako ten klip, my jsme vás spolupracovali jako všetci, že na tom... Chtěla jsem se zeptat, ale klidně... Ne, to nevadí, to aspoň to hezky sviští. Takže na klipu, na námět, to jste všichni se na tom podíleli, jo? Jak to bude vypadat? Ono vlastně ten klip se proměnil úplně z původního námětu jako úplně do jiné podoby, jakože původně to mělo být jako, že budeme všichni na pódiu a budeme postupně odcházet a Eva tam bude hrát a my si budeme balit ty věci a ona tam zůstane sama, že v tomto vyznění, jako. No a nakonec to dopadlo takhle. Ale tak my jsme, jako fakt jsme to robili tak nějak spontánně, aj vlastně s Filipom, který to točil. Takže dopadlo to tak, jak to dopadlo. A... Je to dobrý, mně se to líbí. Já akorát jsem se chtěla zeptat, proč zrovna této písničce? To byla pro mě silná, já jsem vlastně zložila, to bylo zajímavé, den po... Potom, ako som pokrstila album, tak som ráno stala, mal som teda trošku kocovinu a to je taký dobrý stav. Ty si človek uvedomí spoustu vecí. Na skladanie pasniče. A nejak som si sadla a tak to celé. Bolo to taký proste silný moment, aj tá pesnička, vďaka nej som zo sebe ako by niečo striasla, nejaký proste vzťah, ktorý som to ako nechcela a pritom som ho mala a tak som to ako... A bolo to proste silné. Takže asi preto, no. To jsem já vybrala. Jo, dobrož. Jenom se ještě zeptám nakonec, jak se vám tady hrálo dneska? Jo, bylo to strašně super. Díky moc pozvání. Díky. No. Máte to tu krásné. Kamna, co to prostě není vidět. Kamna ve zkušebně. Kamna ve zkušebně. A jsme hrozně rádi, že jste vás pozvali. A prostě každá příležitost v této době je taká nějaká pro nás. To se povedat, že významná, lebo... A tak i takové možná povzbuzení malé, že aspoň někde si člověk zahraje. My vám taky děkujeme, že jste dorazili, že jste nám to tady zpříjemnili. Přeju vám, ať se vám daří, ať v tomto seskupení nebo i v jiných. Mějte se moc hezky a budu se těšit někde na live vystoupení. Děkujeme. Díky moc. Děkujeme moc. Děkujeme. Ahojeme. Ahoj. Zvedavo sa na mňa díva na dole.
bývá. Ra-ra-ra-ra. Nevidím cez jeho žiaru a stále cítim zápach báru. V očiach si rúša hlavu, jednorožec starý kávu. Ra-ra-ra-ra. S vínom či bez vína som, vinná či nevinná som. S vínom či bez vína, vinná či nevinná. S vínom či bez vína som, vinná či nevinná som. S vínom či bez vína, vinná či nevinná. Bielá farba nezachrání to, čo ľudí vždycky zraní. Žara nevypáli a neoslobí a nezahalí. Ta-ra-ra-ra. Svetle nových okolností žijem život bez trudnosti. Modlitby ma neočistia, veď aj tak som ateista. Ta-ra-ra-ra. S vínom či bez vína som, vinná či nevinná som. S vínom či bez vína, vinná či nevinná. S vínom či bez vína som, vinná či nevinná som. S vínom či bez vína, vinná či nevinná. Mm-hmm.